Dneska tu máme další kratší díl středečních stvoření, a to o prokletých poutnících. Budu rád za každý like a můžeme jít na video. Prokletí poutníci neboli Cursed Wanderer byly lidské podvodní příšery, které měly vzhled a schopnosti podobné posádce bludného Holanděna. Byli prokletí a měli na sobě pás. Víme, že během války proti pirátství byla toto stvoření napadána a zabíjena piráty pro věci, které šly získat z jejich těl. Podobně piráti útočili i například na Banshees. Video o nich můžete najít právě teď vpravo nahoře na kartě. Díky, že jste se podívali na dnešní video. Do komentáře můžete napsat, jestli jste o těchto stvořeních věděli, a budu rád i za odběr. Uvidíme se u dalšího, už delšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.